Zdravím všechny diváky, vítám vás na mém novém kanále, který se jmenuje LBB Azazel. A chtěl jsem začít na novo s čistým štítem, tak jsem si založil nový kanál a budu teď točit na tomhle kanále. Ale budu točit i na jiným, ale to vás teď zajímat moc nemusí. Co budu točit bude Vovko, Minecraft, Warcrafty 3 jsem chtěl zkusit a tak dál. A teď se rovnou dostáváme k tomu podstatnějšímu, proč přezdívka Azazel. Je to podle X-mena z 5. dílu X-menu. Jmenuje se Azazel, jako i červený umí se teleportovat, což je super schopnost. Takom byste ho někdy měli teda vidět, jak vypadá. A není to podle toho démona, což je podle Bible nebo něčeho takového, vlastně jsou 3 verze, co to znamená Azazel, ale oni to čtou Azazel a je to vlastně koza s lidským tělem a podle G se jedná o místo někde v poušti, kam schazovali kozly nebo co, nebo podle démona smrti, co taky bydlí v poušti, podle padlýho anděla. A ještě jedna třetí věc, ale na tu si nemůžu... démona, který přinášel hřích do měst a proto Bůh udělal nějaký to 40letý zatopení země nebo co, prostě samý blbosti náboženský. Já mám teda přezdívku podle toho X-mena. A nemám ještě náhled na profilovku, náhled na YouTube kanál, ani nic takového. To mám zařízení u jedné svých spolužákyně bývalý ještě ze základky, ona dělá dost s grafikou, tak jsem se ptala, jestli by neudělala ten náhled na to a ona řekla, že jo, takže čekám, až mi to udělá. A to taky není zase tak podstatný, na to nějak moc extra nepospíchám. Takže doufám, že se vám svůj kanál přiblížil dostatečně, abych vám ještě něco řekl, takže budu točit let's play, gameplay, timelapsy, tutoriály a tak. A to je asi tak všechno. Já už nevím, o čem povídat, je to prostě takový krátký seznámení s mým kanálem. A tak já se s váma teda ještě rozloučím, takže doufám, že se vám toto úvod líbil. Nezapomeňte navštívit moji Facebook stránku ve popisu videa a je na mém kanále v tom bočním panelu. A zatím čau a dalšího videa.